Jihlava, která leží v samém centru kraje Vysočina, obhájila v roce 2020 kategorii A místní agendy 21. Hned pro 11 oblastí městské agendy nechala Jihlava sestavit podrobné audity udržitelného rozvoje. Ty pak prošly hodnocením nezávislých expertů. Jihlava uspěla ve všech posuzovaných oblastech a stala se tak vůbec prvním krajským městem v Česku, které kategorie A dosáhlo. Zpracování a realizace témat zdraví a kultura a volný čas byla navíc odborníky označena za excelentní. Já myslím, že se v Jihlavě daří kultuře velmi dobře. My ji nevnímáme jako pouhou zábavu, ale snažíme se ji propojovat s ostatními oblastmi, s rozvojem města, s dopravou nebo i s územním plánováním. Vnímáme ji také jako silný městotvorný komunitní prvek. Podporujeme akce typu Mezinárodní festival dokumentárního filmu, Vysočina Fest nebo Festival Gustava Mahlera, ale i menší projekty, jako jsou výstavy mladých umělců nebo alternativní divadelní představení. K pocitu sounáležitosti s městem a zájmu o jeho historii významně přispívají i akce, které Jihlava pravidelně pořádá. Jednou z nich je například setkání hornických měst a obcí České republiky, nazvané Havíření, do kterého se pravidelně zapojuje většina místních institucí i občanů. Jihlava stejně jako se snaží o podporu rozvoje kultury nebo například o zachování svého historického dědictví, tak se samozřejmě snažíme podporovat i zdravý životní styl obyvatel. Děláme to tím, že se zapojujeme do různých mezinárodních kampaní, nebo například pořádáme Jihlavský den zdraví a samozřejmě máme i velmi dobře propracovanou koncepci sportu a pohybových aktivit. Nejedná se jenom o mládežnický sport, ale například o podporu rekreačního sportu široké veřejnosti a s tím je samozřejmě spojená i podpora sportovní infrastruktury, sportovní areály, venkovní hřiště nebo cyklostezky. O systematické péči Jihlavy o zdraví svých občanů svědčí i objektivní ukazatele. Podle nich jsou lidé v Jihlavě zdravější než obyvatelé jiných částí České republiky. Ke spolupráci s Jihlavou byla velká radost, protože bylo vidět, že Jihlava si uvědomuje, že kultura tady není jenom o nějaké zábavě a akcích, ale že je to velmi důležitý faktor rozvoje celého města. Zvyšuje kvalitu života místních obyvatel a také přináší městu atraktivitu pro jeho návštěvníky, potažmo investory nebo studenty. Jihlavě se navíc velmi dobře daří provazovat kulturu s dalšími odvětvími, jako je cestovní ruch, vzdělávání, ekonomika města nebo i územní rozvoj a revitalizace rozvojových území. Jihlava si svůj postup do kategorie A místní agendy 21 zasloužila špičkovou úrovní kultury i příkladnou péčí o zdraví svých obyvatel. Právě tyto ukazatele navíc svědčí o výborné kondici všech ostatních oblastí. Veřejné zdraví je na ně totiž přímo navázáno.